Čau, čau, hlásí se Kemp ze hry Call of Juarez. Já jsem si říkal v poslední době, co budem dělat, že bychom si naběhli na nějakou takovou dobrodružnou věc, ale zas ne až tak moc, že bych u toho nemusel ani moc přemýšlet a spíš jako kosit, protože nedávno jsem viděl Johna Wicka, jako dal bych si něco takového. No a když jsem uklízel v pracovně, hele, tak na mě vypadlo Call of Juarez. Zaprášený, nějaký pavouky se musel vyhnat. Ale hele, říkal jsem si, proč ne? Proč si nezajít, je to hodně stará historie, jako opravdu, že jo. Nebudu to zdržovat, tak půjdem. Každej asi zrovna ví, o čem to je. Je to zkrátka z divokýho západu a takových her moc nebylo, teda aspoň v tu dobu, kdy to bylo vydaný, tuším takovej 2008 rok. Nevím přesně, je to fuk, ale mě to alespoň zkrátí čekání na Red Redemption 2. Takže půjdeme na to trošku si zapařit na divokým západě. Nová hra a dáme na střední, protože nevím. Hele, tahle ta paní se mi líbí. A jdeme na to, jako. I'm Billy. Ma'd never say who my father was, so I don't got no last name. No, hele, tyhle ty příběhové věci já takhle chvilku nechám, abyste si to mohli stopnout. Víš, na formu Tomase a Marisy, jasný, na pohodu. Jo, to je ještě takový menší tutoriálek. Takže to tam jako nechám. Jo, chvilku, pokud vás zajímá příběh, tak si stopnete, že jo, to je jasný, no ale... Celkem relativně vzato už asi všichni víme, o co jde, no. My jsme tady jako takový malinký indiánský míšeneček. Nevím, jestli Mexikán, nebo... Něco s něčím, prostě zkrátka jako to bývalo v tu dobu. Oh. No, there it is. Hope. A haven for outlaws, assholes and hypocrites. Jo, tak něco pro mě? Jo, hele, já mám nohy. Jo. Jones Cabin. Good place to practice some shooting. To víš, jo, kámo, všechno vyzkoušíme. Takže si to tam můžete stopnout, pokud vás ten příběh bude zajímat a... Aby jsme měli aspoň nějaký podvědomí o tom, co se tady děje, no, ale jako já jsem se opravdu těšil na to, že vytáhnu nějaký ten peacemaker a začnu to tady trochu kosit. No ale vzhledem k tomu, že teďka hrajem za toho Billyho, což je spíš taková stealth akce, většinou za něj, protože, že jo, India na tohle nějaký doplíženíčko Luky, opatrně. Tak nějak, no, ale to je jedno, já si myslím, že za toho reverendary si užijeme střílení víc než dost. Nice, takže oni chtěli co? Jo, takhle, tady na farmě nějaký to, prej pane, máte se? Co? Zdravíčko, šéfe. Co bude? What the heck are you doing? This is private property. Okay, easy. Ty jo, dědek jeden nerudnej. Aha, výuka, ježišmarja. Blablabla, jo, aby mě neviděl John. Hele, já vím v kostce, o co jde, ono. Musíte se dostat tady za tu chajdu, že jo? To znamená, musím do pokleku, ej, jasný, ikonka tam je a trošičku se krejt tady zatím. Jo, patrně, tadyhle vlastně ta postavička toho Billyho, když jste v křoví, z černá, Jones vás nevidí, jasnačka. Já teda musím nejdřív taky vidět jeho, protože on parchan stává, rozliží se. Jo, hele, zrovna už stojí. Čumí sem, já nejsem vůbec vidět. No, teď okopávě, bramboryrej, pokoj. Jo, dostaneme se tam. Mně se tady ty hry líbily, jako ve své době jsem je scháněl. A už zase stává, vidíte ho, jo? A vůbec tady nejsem, dej pokoj. Líbily se mně ve své době, nevím, jestli zrovna byly k mání nějaký takovýhle hry z divokýho západu. Pomocí tlačítka X, jo, to hnedka vyzkoušíme, jo? Ukáž? Jo, přibližování, no to mě dvakrát moc nebere, já hlavně nesmím být vidět, Johnce. Patrně. Já myslím, že teď už je to Florajtu. Hele, kadibudka, to měl můj táta tohle. Dej pokoj. Ne, rest tam byle. A je to v pohodě. Hele, co tady máme? Peacemaker. Bla, už se nemusím bát Johnce. Jasnáčka, no, protože mám tenhle ten rezatej revolver. Klasika, nabijeme. Hele, Johnsy, co jsi říkal? Opatrně. Jo.
night. You wouldn't shoot old Jones, would you? I got nothing against you. You don't need no trouble now. O, nevím, jako jestli bych ti neměl to, ale byl jsi na mě dost nepříjemný, ale víš co, nechám ti, dědo, máš za sebou asi dost svýho prožitýho, určitě nechceš, aby ti nějaký indiánek tady natrhnul. Takže co my chceme, jo, oni řekli rozstřel flašky. Jo, jo, takže to míření je klasický, ne přes mířidla, ale kemfé, jako. Ještě poslední, nice, přebíj to, další úkol. Nyní můžu pokračovat. Tak jo, Johnci, měj se, okopej si tady, co potřebuješ, já tě nechám bejt, jo. A máme. Nice. Takže jo, no, takže tohle to vlastně byla jedna z mých prvních her z Divokýho západu. Pak teda ještě na PS2 byl Tekken. Jo, to teda bylo něco, to mě vzalo hodně za srdce. Moje oblíbená hra při tom velikosti mapy byla, tyjo, jak, nevím. Jak menší, nebo větší karetní hra, co je? Hele, Werewolf. Vlk je tady. Tak, asi na tady ten způsob to budeme dělat, jo? Já tam... Jo, už nemůžu zase, jo? Já tam vlítnu a začnu pálit, jo? Tady opravdu o ty přestřelky nebude nouze. A na to já se moc těším. A za toho Billyho mě to... Co je, jo? Jo, takže vlastně chtěl jsem říct, že za toho Billyho mě to dvakrát moc nebavilo, protože v té době prostě stealth a já jsem se chtěl střílet. Ale což o to jako jo, říkám, tady toho si užijeme hodně, hlavně v kůži toho Reynoldse. Takže co mi tady, tak tohle je to městečko, jo. Nice, no a můžu to nějak zastrčit ten machine quer? Asi ne, no. No tak jako budem. U nás třeba nechaj bejt, no, budem míšenec, že jo, s bouchačkou to nedělá nikdy dobrotu. Většinou. A je, co pak? Nazdar, šerife. My, my, Billy Kendall. Been a long time. No, to Sheriff. I don't think Thomas will be too pleased to see you. You come back to set things right with him? I'm just here to see my mom. Oh, yeah. Svoji mamu já jsem viděl nedávno. Before you go out there, I think you better give me your gun. Hand it over. But Sheriff... Drop it, boy. Oh, dobře, jo, v klidu. Není problém, není problém, kámo. Tak si to klidně vem. Fine. Jo, jo. Welcome. Hlavně na pohodu. Just don't do anything stupid, son. I'm not your son. Thank God for that, boy. Thank God for that. Ty, a všichni jsou tady opravdu příjemný jako si na vzadku. Jo, v klidu, šerife, tak asi jdu po svým, ne? Just got to town and the sheriff's already on my ass. Son of a bitch. No. Damn, I gotta get myself a gun. Jasnačka, no tak co, což o to? Já teda nevím, nikdy dřív jsem tady nedělal takovýhle průzkumy. Takže je možný, že tady najdem někde nějaký goodies, třeba taky ne. Já vám říkám, já jsem tu hru hrál asi pravděpodobně. Co vím, tak někam do té chvíle, kdy tam Ray naběhnul k tomu vlaku vyflákanému. Jo. Což není žádný tajemství, že se tam... Můžu brát, ty vole, jo, tady můžu asi někoho vzít židlí, v klidu. Líden ctihodný občané. A to, a asi tam jsem to utnul, protože hold přišly úplně jiný hry a tak dál. Takže se takhle tady kouknu, ale myslím si, že ne, že v těchto těch hrách to opravdu nebejvají tady až takový překvápka. Ale, slyším klimper. Nic, jdem tam, vypadá to, že prostě máme hold jednu a tu danou cestu a že ten kvér asi jen tak rychle neseženeme, možná zase někdo nějaký bákne. To nevím. Ctihodný občan, ten na nás kašle, dobrý den. Jo, koho? To víš, mládí. To pohřebák. A jo, ty se koukám, chováš ke každému jako k budoucímu zákazníkovi, no, no jo, no, tady má svý srpečičky, co je? Look at those hombres. They look like trouble. Ty vole, jak to, že oni tady můžou nosit bouchačky? Policejní šikana? Nic, no. Čo, chlapi, vůbec si mě nevšímejte, jo, nejsem ozbrojený. Well, Billy Candle. Wow! Susie. She keeps a gun in her drawers. A, výborně. I'm pissed at you, Billy. Here in town and you don't come to see your old friend, Susie? Hey!
I just got in. I was planning on coming by. Yeah, right. Tak fajn, výborně. Get your skinny butt up here before I change my mind. Hned jsem u tebe, kotě, tyjo. Tak tahle ta hra se začíná vyvíjet opravdu zajímavým směrem. Ukradni Susan Deringer. Jo, to je ta malá dvouhraná pistolka. Jasnačka. Tak jo, hele. To je bar. So far so good. Don't see no sign of that SOB Forrester. Tak zrovna plno tady nemáte, jako. Co ty? Netváříš se, ty mi někoho připomínáš. Koukáš se. Taky nemáš bouchačku. Dobrý, je to easy. Co chlapi, karbán, jo? What the hell you looking at? A blbýho skinheada, vole. Klimper? Jo, ten hraje sám asi. Nějaká nová automatika. Hele, já jdu za Suzy. Já znám jednu Susan z práce. Teď mě každý zastavuje, sakra. Relax, Clyde. I'm just here to say hello. Balls will be saying hello to my boot in a second, boy. You want a piece of Susie, you gotta pay, chacho. No, teď ty jo, ne to. No money. No honey. No tak jo, no. Sakra fix, asi tě nemůžu uplatit. Nějakým chlastem. Peníze nemám, zbraň taky ne. Ten barman na mě kouká nějak podezřele a jdu radši pryč. Musím to vykoumat jinak, ale tamhle truhla. A to je plná chlastu. Tam mě k prdu. Co já si pamatuju, tak vím, že ta cesta asi bude někde jinde. Teda. Nic, hlavně nešlápnu tady do koňských koblišků. Tam je plot a co tady? Teda? Nemůžu to... Tyhle ty staré hry měly tu výhodu, že jste... Jo, že jste si museli trošičku přijít na to. Aha. Čo, chlapi? What the hell you looking at? No nic, no já jenom, že když se tady tak nějak důvěrně bavíte, nebudu rozvíjet nějaký teorie tady. Hele, Suzy, nejseš tady takhle čistě náhodou. Hej, Suzy. Psst, Billy, go to the window round back. Jo, tak jo. Jasnačka, no já jsem si to říkal, já jsem na to nezapomněl, ty vole. Kráva, koza, jo, hele, tady je to okno. Flat busted, huh? Should have known. Thought you were gonna find the gold of Juarez. Well, maybe you can find a rope to get your ass through this window. But don't raise a ruckus. I must be out of my mind. To víš, jo, v klidu, v pohodě. Já něco vykomu, ale jak to krá. Možná ten povoz, jo, ten na tu bednu. Aha. A tam vím, že od nějaký bedně jsem mohl to, že jo. Jsem si mohl. To je jedna bedna, to je druhá bedna. Nic jiného tady není. Nevím, no, tak, jako, hele, tady, co to máme, to je bič. This whip will do just fine. Fajné, jako. No, a vylezu teďka sem. Teďka vylezu sem. A mohl bych... Jo, hele, teď tamhle jsou ty. Tamhle jsou, jo, zatáhnout za různý objekty. Ty vole, jak se... Jo, skoro. Jasný. Jo, teď bych to měl vylíst. Jo, jo, jo. A už jsem tady skoro... Hop, jo, jsem tady. Shh, wait here. I'll be back in a minute. I want to make sure Clyde is occupied. In the meantime, why don't you wash off some of that trail dust? Jo, to si píš, tyjo. Akorát já jsem při tom... Where the hell's that Derringer? Jo, a možná taky trošičku nějaký lékárny. Já jsem tam blbec spadnul. Jo, já jsem... Ježišmarja, to je na vteřiny, jo. No, mohla by to mít tady? Ježišmarja. Jo, no jasný, to se podíváte potom. Ona je to polská hra, já jsem to zapomněl asi zmínit. Rychle to zavři, nebo to bába zjistí. To si ze mě děláš srandu. Kde má ten revolver? To je revolver, ten Derringer, sakra Suzy. Jo, tohle rychle zavři, to si vem. It's not loaded. Damn it, Susie, where do you keep the bullets? To prčic. No a to, že jo, tak oni tady mají aspoň takovýhle nějaký... ...occupied with Joanne, so we got some time to get reacquainted. But we best keep our voices down, darling. So you never found the family jewels? Maybe I can help. Hele, slečno, takhle... Oh my.
No jo, no. Jak... A kurva. To jsou naštvaný manžele. Oh shit. Sorry, Susan. Au, do prdele. A rychle pryč. No, tak to ne. Do prdele, kudy. Kudy. Jo, vím. Tam ne. To prčic. Jo, v klidu, kámo. Do prdele. Jo. Jo, fajn, takže takhle to budu doplňovat zdravíčko. Nic, já rychle letím. Jinak sorry za ty zaseknutý obrazovky, to je holt mechanika hry. Nechte mě! Jo, hlavně v klidu, netrefte mě, musíte kličkovat. Tam prostě holt se to nahraje, to takhle dřív bývalo, no, takže to přetrpíte, ale já teda budu muset opravdu pádat. Jo, říkali Esko, pohoda, no tak, ne! Už jdou po mně. No teď jest. Hlavně, že mám Derringer, ale mám do něj náboje. Dej pokoj. Co je? Ježišmarja, úkoly. Ole do prdele. Jo, tady je dobrý. Hele, mám bič. Je to dobrý. Fajné, to sem dej. To zvládneš, dělej, vylez to. Jdou za tebou. Rychle. Mrchy, ty jo, ale nemuseli by. No, vypadá to, že jsem... Nejsem safe. Dobrý, to dám, ale já vím, že budu muset tady asi použít ten bič na to. Na nějaký ty stromy, tady to tak nějako vždycky bejval, hele. Vždycky, když ta hudba sklapne, tyho, tak za mnou nejsem. No, to prdele, jak to je? Kempfe, teď není čas vůbec na to, jo, na nějaký experimentování. Ježiši. Jo, takhle. Jo, a takhle se pustím. Jo, nice. Ne. Proboha živýho. Jo, tam se musí rozsvítit ta ikonka. Ty vole, tak to bylo jako kousek. Nechte mě! Čavku jedny. Jo. No tak, Kempfe tohle zmákneš. Jo. Dobrý. Nahrávací obrazovka. Jo, dřív hry holt měly nahrávací obrazovky, no, takže je to takový holt retro, to myslím, že nebylo ani v metru, tyjo, co jsem měl, ne? Co jsem nahrával. Brrr, ty vole, dobrý. Já myslel, že tady opravdu natáhnu Rafi, nebo ne? No, ona tak ještě není konec, jo, ale... Ne, dobrý. A vypadá to dobře, tady nikdo není. This is crazy Frank's place. Lost his mind in the war. He's half a bubble off plum. Chichi. Splata dolů, že? Someone in this town has ammo. It's crazy Frank. Jo, nice. Já doufám, že je kamarádský. Seš kámoš? Franku. Woo! Seš tady? Nehoněj mě. No, to by asi nedali, ne? Já jsem tam málem natáhnul brka. Ale vím, že vždycky, když jsem to hrával. Jo. Ještě na tom starém noťasu, co jsem měl kolečku. Ježiši. Brá, tak to ono. Tak jsem tam vždycky chcípal, než jsem pochopil ten systém. Tam dolů asi cesta nebude. Já musím asi k Frankovi, jako, ale nechce se mě to vykrádat blázna, který se svoknul ve válce, protože tohle se odehrává po americký občanský válce, jak se tam furt mleli mezi nima. Jak ty... Co? Ahoj. Ahoj. Dejme to. It's a fairy tale, okay? It don't exist. Jo. I get it. Mom's the word. Jo, zamáči. Tak jo, Franku, říká se... You wanna take what's mine? One more step and Lucy will blow your head clean off. Já nechci žádný problémy. V klidu. Co se děje? Jasný. Kempfe, ty se musíš proplížit do Frankova bejváku, sebrat mu tam náboje do toho Derringeru. Jakmile si tě všimne, seš číče. Co já udělám? Franku, kámo, nemůžu se... Dobře, tak to ne. Nice.
vím, že tam teda nemám opravdu jako líst, no. Spadnout ze srázu není dobrý. Franku, seš na pohodu. Jedu rychle sem. Jo, myslím, že by to mohlo být dobrý. Franku, na pohodu. Ale bych si tam to. Ježišmarja, to je další ten. Další Alvarez, nebo jak se jmenoval. Tady to můžu... Jo, Dranger, náboje, mám náboje. Hey Lucy, what do you want to do with this little thing? A co, kdybychom si to jen tak jako by tento, co? Ty, ten svinňáku. Au! Au, to prdele! Byla učíke. Ne, nikdy se nevrátím. Crazy, no cool. Jo, to ti povídám. A tam ne. Doufám, že se náma nejde, kde mám ten drinky. Nabít to. To mě dvakrát teda nepomůže, to blíž vše pryč. Ježišmarja, vzal jsem mu pár nábojů do toho drinku a on se může zbláznit. Jo, hlavně Kempfer nespadni, ho znáš se. Ups, dobrý. A jdeme. Franku, měj se, ty jeden uchyle. A my míříme, ty vole. To bude jiný kafe, až budeme hrát za reverenda, ale dej sem radši ten automat, jo? Oh. To je kousek od té Frankovy farmy do Číče, já teda pevně doufám, že to neslyšeli. Jako, no, což o tom máme. There it is. The only home I ever knew. Bet mom's cooking dinner right now. Baking biscuits, making stew. I can almost smell it. Thomas! You get away from her, you bastard! You hear me? I'll kill you! Ty parchante, nech moji virtuální matku na pokoji! Oh, Lord. Oh, Lord. It is on this Sabbath day in this empty church. Pain, miluju hru za tohletoho psychopata. Je to reverend Ray. Polepšenej voják z občanské války, co mu hráblo. Dal se na víru boží, odložil všechny svý pistole a vůbec všechno a dal se do služeb tadyhle toho řádu. Chtěl jsem říct do řádu, ale radši nechám tak. Takže my budeme tady zahajovat mši. Koukám, nikdo tady nemá bouchačky, všichni jsou asi opravdu boží lidé. Tak jdeme se modlit. It is indeed disappointing that your fellow citizens prefer the pleasures of the flesh to the spiritual salvation offered by this sanctuary. Přesně tak. In vain has the voice from heaven said of the whore of Babylon. Kajte se. Come forth, my people, out of here, that ye have no fellowship with her sins, and ye receive not her plagues. And what exactly would they be receiving here, Padre? Insults? Rebukes? Life's too damn short to spend it listening to self-righteous sons of bitches like you. Free round of drinks for anyone who wants to follow me back to my saloon. Jeden kacíři. Clyde Forrester, is that what you came here for? How dare you turn my flock away from the light? If it wasn't for sinners like me, you'd be out of a job, Padre. You can't save them if I don't tempt them. Enough, you snake! Get out of my sight! Odejdi z chrámu Božího! Father, so don't go getting all high and mighty with me. You're no better get than a... Get out of this sanctuary! Lo, I come quickly, saith the Lord, and my reward is with me, to render each as his work shall be. Reverend Ray, I heard gunshots at your brother's farm! What? Cože? That bastard child will burn in hell. No tak jo, já utíkám, ale kudy? Jo, podle kompasu. Nikam nechoďte, moje ovečky, já to všechno vyřídím. And the smoke of their torment. Jo, a dučí zbytle. Strašně se mně líbilo. Vždycky při těch přestřelkách. Já si chodím s revolverem, to uvidíte, jo? Chodím si s revolverem a do toho čtu Bibli. A posílám je do všech pekel. Má to skvělý psychopatický náboj, teda když nedržím v ruce opakovačku. Ale to se všechno uvidí. A teď já rychle musím k té farmě. Zjistit, co se tam děje. Kdo ho zabil? Nebo co se stalo? Bože, hoří farma! And
fire came down out of heaven. Jo, přesně tenhle oheň. Bože, mrtvola. Co se to... Billy! Ty zmetku. Billy! Já z první epizody jsem zabil tohoto, svoji matku. Otevři! Otevři! Jo, vydrží různé věci a mám to vykopnout. Jo, to není žádný problém. I came not to send peace. Přesně tak. But a sword. Se meč, ty vole, kde to jsem, to je chlast? Byle ty hajzle, jeden zapčivenej! Kde seš? Ty parchante. No, ty vole, ho asi nechytím. Byle! Ty zmetku, stůj! Ty jeden indiánský plišivej pse. And fire came down out of heaven and devoured them. Ježíši Kriste. Billy! Jo, to já musím z druhé strany, já už jsem zapomněl, jak se to dělá. Na mě nespadni, Kemfe! Musíš dostat toho indiánskýho tamtoho. Hop! Au, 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 au. Jo, já vím, že bych se měl najít to vědro vody, no ale... já jsem tam tudy prošel. Bile, stůj! For everyone that doth evil hateth the light. Přesně poslouchej slovo Boží, který ti přináším. Bile, stůj! Můžeme si o tom promluvit! Proč si je zabil? Nebo si je nezabil? Ono Bůh ví, jak to bylo. Ale teďka říkají, že mám honit tadyhle toho indiánskýho pána. Kde je ty? Ten je rychlej, tyjo. Jako průjem. Ale rychle! I came not to send peace. You come back here! Přesně. Bile, stůj! No a teďka co mám dělat? Šutry, jo. Ty, to je hotový Rambo. Táni s tím. Koukejte na to. To snad není možný. Oni neměli koně? Na té farmě, no neměli, už to tam asi hořelo. Já si tam napěhnu do plamenu. Billy! Billy, Billy. What have you done, boy? For the love of God, what have you done? I better get Tim. Ach, bože. Tak teď zase musím naběhnout do města a říct šerifovi, co se stalo. No což o to? Naběhnu, no. Uvidíme se ve městě, tyjo, pane šerife. For everyone that doth evil hateth the light. These hyenas have no respect for anything. To snad není možný. They're better than dogs. Vymrchy! Já vám dám, tyjo. Já myslel, že si to jenom tak prostě dám. Do toho města, ne. Táhněte odsaď! What are you doing? Have you no shame? Reverend Rye, Pa came when I heard the gunshot. We need to get the sheriff. And you? How dare you steal from the dead? Nemáte úctu k ničemu, nebo co? Besides, half the town is gonna be all over this place in two Get out of here! Out! Or I swear all to right. God! Fine, I'm going. But this ain't over. Out! Get out of here! What? You're gonna send me to hell? Jo, to docela si myslím, že jo. Táhni odsaď! Enough! Neměla žádný účinný efekt na váš než možnost než použít sílu. Není problém, a co mám jako dělat? Pomocí pěstí, jo? Bože, chvíli mi to trvalo, než jsem tam tu nulu našel. To bylo trochu jinak. Fajn, my se budeme být, máme 75 životů. Jo, takhle, jo. Mám už se bránit? Ne. I'm gonna kick your ass. Tak. Au. Já to musím vymyslet, sakra, co bude. Jo, a už jsem na to přišel. Ty jeden z metků, co si o sobě myslíš? Ježíš, dva na mě? Nemáte soudnost? V klidu. V klidu. Ještě vyřídím tady do toho, jo? To není dobrý. Reverend Trey dostane přes držku. To, hele, tady se válí flaška s klastem. Jo, já se musím taky trošičku doplnit s tím zdravím. To sem dej. Ne, to nemůžu.
No nic, to je v pohodě. Hotový Terminátor. Bum ho. Kterýho mám dostat? Tenhle ten už má na kouřínu. Jo. Au. Ty vole, lehneš už? Moment, pánové, jo, už jsem napitej, takže teď se cítím jako hrubě, jo. Co jako, a? Levej hák, jo, jsem jižní tapa, bacha na mě, jo. Jo, zůstaň ležet, hajzle. Doufám, že nehořím. Ne, je to v klidu. Tak jo, leží další. A ty sem pojď, kamaráde. S tebou já se už nebudu párat. Co? Myslíš si, že sluha boží neovládá pěstí? Mě vede Bůh. Mě vede Bůh, jo. For 20 years I followed the light and denounced the darkness. That bastard child's been a burden on this earth since the day he was born. Dust off some old compadres. Yo. For everyone that doth evil hateth the light. Přesně to je ono. Už jsem si myslel, že to vypnu. Protože si říkám dvě epizody, ale helejte se, teď začne ta pravá sranda. Přišel čas si vzít naše kamoše. Will be guided by the light of the Lord. Jdeme popilím. Takže tady máme naše rzatý kámoše. Jedna z těch věcí, co mě na té hře jsem tam iritovala, je, že tady vlastně, jo, tady nemám nic. Tady je prostě kostel vyplavený, nic tam není. Vymletej, jenom nějaký krysy. Že tadyhlec u těch ikonek, těch revolverů, máte takový jakoby blesky červený. To znamená, že ty revolvery jsou jako poškozený, že jsou vadný, že už jsou použitý, ono to není chybí, dět, co bude za tým. Takže časem vám buď vyhořej nebo odejdou, musíte si sbírat zbraně odpadlých nepřátel, ale to nebude žádný problém, takže to tady vykopnu a jdu. What are you up to, Reverend? Hádej, do války. I'm going to find Billy. You're not the law, Ray. You need to let the law handle this. I represent a higher law. God's law. Ray, just listen to me. And I heard a great voice out of the temple, saying to the seven angels, go and pour out the seven bowls of the fury of God upon the earth. You gone berserk, Ray. You're not going nowhere. Come on, nechtěj to. Lock him up, Tim. Man's a menace. I say, hey, enough! I'll lock all of you up if you don't shut your yaps. Give me your weapons, McCall. Don't... No! Ah, kurva! Ty hajzle! Parchanti, a je to tady. Teď začíná pravá válka, šerife. Seš asi mrtvej? Jo, seš asi mrtvej. Nic to nevadí, co tady máme? Já si to nemůžu vzít. A vzal jsem si velko. Velkorážní pistoli, to nic. Pánové, teď to začne, jo? Teď to začne, pravej divoký západ. Holky, schovejte se, jo? Nikam nechoďte. Fajn. Teď by se hodila hudba z pravýho poledne. Jen si pojďte, frajeři. Nikdo tady není, všichni se bojí. Jo, klasická přestřelka. Troufnete si, frajeři? Ježiši, Jožiš, to je tohle. Blablabla, aktivovat režim soustředí, blablabla. No nevím, no. Hele, mě tohle nikdy nešlo. Jo. Dobrý, takhle to dostali. A to je tak možná všechno. To prčic. To mě nikdy nešlo, tohleto, jo? A teďka můžete střílet z obou myšítek, jo? To se mi líbí. A nebo... Pěstma bys do nich šel. Jo, tohle to dělám většinou, no. Jsem úchylnej padre a bojuju tady s nima s jednou bouchačkou, protože...
protože vlastně, jo, abych mohl jít nahoru, že jo. Protože vlastně, když máte jednu tuhle tu poškozenou v ruce, pořádě, no, tak když vám vyhoří, tak máte v záloze ještě druhou. Bacha na to. Kemfe, nemůžeš do... To prčíc, já nemůžu dovnitř ani to vykopnout. No, tak to mám radost. Já se jim budu muset postavit. And the smoke of their torment goeth up forever and ever. A tak jo. Tak jo, kde jste vy? Jo, tady za sudem, bacha na ně. Hajzle jeden, tyho, zavšívený. Pojďte, 7 statečných, spíš 7 zbabělejch. Do prdele. Jo, je po něm. Doufám, že jim teda budu moc rekvidovat bouchačky, jo? Jo, to nabíjení, to je ono, sakra. Na... A teď musí nabíjet další, sakra, ale to vůbec nevadí, pojďte si. Jo, ale pomocí Rka si to nabiju znova, nemusím ani čekat do včíče na další, ne, na další, ježiši. Ty zpapělče jeden, hnusnej. Mechanický práce. A je to. Náboju mám kolik, ty vole, 2,50 teďka. Rychle to doplň. Ještě by tady mělo být pár, ne? Hlavně potřebuji nějakou visku. Nemůžu to vyměnit, sakra. Jo, stiskem jedna. Jo, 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 jo. Mrs. Powell! Už jdu pro vás! Nebojte se, vaši cudnost nikdo nezneužije. Ty vole, já už... Ty vole. Parchante jeden. Nic no, rychle to nabíjí. Jo, to se nabíjí dokonce i rychlejc. Jo, tady seš. Hajzle jeden. Ale dobře, 31 ran, do prdele. Teda 34. Nemůžeš umřít? Dobrý, tady máš pecku čenichovku, zmetku jeden. Paní Pavlová, já už k vám jdu, jen jsem trošičku nalitej. Počkat, teď jsem... Teď mi to šlo. Tyjo, Kempfe, v klidu, teď ty musíš jít, neřív tohle. Musíš začít taky trochu myslet. Vezmi to, postav to sem, na to teďka vyskoč, jako v klidu, oni ti netento nezneužijou, protože nemají čas, protože vědí, že se blížíš. Nice, dobrý. Paní Pavlová, už jsem tady. Ne, to nemůžu. Hajzle, kde jsi? Aha, tady ne, ale máš tu něco, jo, hele. Jo, dobře, co to zase je? Karty! Nalezený karty! Paní Pavlová! Promiňte, že jsem takový, jaký jsem, ale hold si tady musím skánět munici. To je prostě kemp. Ten to tak dělá. Patrně. Aha. Myslím, že teďka budou nabíhat tady. Bacha na záda, kempe. V klidu. Ne, paní Pavlová, už je asi safe. Do prdele. A bylo po něm, to bylo. To jsem si myslel, že je po něm. Kurva, ale pořádně přestřelky. Ta se nabíjí rychle. Musíme si obnějit Tarzana. Fajn. Au, kdo to střílí? Odkud to střílíš? Fajn. Je po něm. A já, jo, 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 už vidím cestu, už vidím cestu. A hop. Nope. No, to není dobrý kempe, ale. To vůbec není dobrý. Ty bys mohl použít tohle, že? Já jsem zapomněl na ty herní mechaniky, no. Já jsem dám bednu a teď to celý přeskočím. No, jako na pohodu. Ne, vykopni to. Nemůžu dovnitř? To si na zemi děláš srandu, ne? Kde máš náboje? Když jsem náboje. Já nemám náboje. Proč nemám náboje, Kempe? To prčic, já budu muset jít dolů. A jo, oni jsou pod ním ty náboje, počkej. Nejhorší udělat z těch her... Jo, už je máme. Máme dalších 2,50. Brrr, hele, vidíte ten čout?
z pravý pistolem nebo z pravýho revolveru, to znamená za chvilku i kiksne. Kusem. Tu si opatřit novou zbraň. Nebo ji teda ustřílím, hele, co tadyhle stá, ale to je ta, kterou to víš. Jo, ale ta nehoří, no, tak aspoň že ta. Pojď se tady kryj, co to jo. Máme pití, teď jsem dostal litej a dost kurážnej. To já bejvám občas, jako. Pak se říkám, jo, všechno zvládnu, pak vystřízlím, a je to v prdeli. No. Kde jste vy, mrchy, všichni se bojíte? Jen se bojte. Hodně se bojte, to jsem viděl v Kravíně. Když jsem byl malý kemp, to prdele. Šerif. Šerif by tam mohl mít nějaký bouchačky. Pachá jako blížky, to opravdu jich potřeboval. Jo, je to v pohodě, ale tuhle část mě se neznám. I need a key. Teď jo, a kdybych ho měl jako najít. Paní Pavlova! Tak jo. A kurva. A rychle. Jo, jsou mrtví. Jo, v pohodě. Paní Paula, jste v pohodě? Reverend, why did you stir him up like that? You got them all crazy and now they killed my Tim. They're heading for jail to free their friends. You get more guns here. Take this key. Now that Tim's gone, we're the only chance we have. Neboj se, ženo, Tim je v rukou božích. Božích, no to je jedno. Prostě tam je někde. No je, tak jo, člověk taky nesmí být angry, aby u toho nenatáhl brka, že jo. Takže mám tady kompletně vyměněné nějaký zbraně. Akorát, že teda musím trochu o toho víc přemýšlet. A hlavně, aby nebyla spotřeba nábojů, až taková. Takže co udělám? Kempe, vyskočí z okna, dáš se hnedka vpravo a zdrhneš. Asi jo. Tak rychle, jako nějaký krytí bych potřeboval. Jsou tam? Nejsou tam. Kde jsou? Jo, hele, oni už tamhle chodí. Tamhle to je civil. Já vím, že tady bývají občas takhle. Jo, schovaný, jo, a tady zatím dostavníkem byl, ne? Zanovabič? Nebo Sonovabič? Jo, tak to máme prvního byčistu schovaného pod drnem. To by se mně líbilo, ale kde jsou ty další kempfe? Musíš být opatrný, jo, ale už tam abych, jo, už tam abych. To je právě ono, no. Co já říkám. Skripty sem, skripty tam, skripty kam se podívám. Zmetku, pojď aspoň sem, ať tě můžu odstranit, chceš to? Vem si to. Ty je sakra. Teď by se mně líbila puška, já nevím, tam asi nedostřelit. Číče. No tak já to vezmu po staru. A mě opatrně. Skoky do neznáma ničemu nepomůžou kempíku. Hajzle. Jak to, že on se trefí a já ne? Dobrý, pojď, pojď. Poslední rána, kapitán, ne. Ne, prostě ne. Ono prostě mě to holte říká, no, o toho kempe, napěhni tam a dej mu do držky. Ty vole, já bych chtěl brokovnice, abych to mohl rychle vyřizovat. Ty vole, těch jako psů. Já furt mám tady tu tendenci ještě rychleji zběhat, ale já přitom víc běhám než to. Tahle spotřeba nábojů tady teď ničemu nepomůže, protože jich tam jako psů. Dobře, to byly jenom tři. Ne, to byly jenom prásk, prásk, prásk. Bylo jich hodně. Pojď, sakra. Já si od vás vezmu náboje. Vaše majetky, revolvery. Ale musím si taky nechat nějaký zdraví, jo. Ty vole. Jo, tohle míření je na hovno. Hele, náboje jak mě ubíhají, sakra, vole. Tak jo, pecka Čeníkovka vždycky pomůže, no, to má, jako to dostal. Tak, máme tady nějakou whisky, nějaký Jim Beam, jako to nesíhaný, jo, ale teda. No jestli to mě celkem dost slušně dobije. Ten umřel.
Teda aspoň mám za to, nebo ne? Jo jo, tady spí. A teďka... Tadyhle ten. Umři! Ty vole, podívej se na to. Jo, a o tom mluvím, jo. Zbraň se odporučila do věčných lovič, takže teďka mám jenom jednu. Já ho vyřídím s ní. No, on už je asi vyřízený, tak já si vezmu. Není. Není, smetek, kde jsi? Ne, to je další. Potřebuji vochačku. Jo, už jim mám. Nice. Jakou máme? Ježiši, to je tenhle ten. Pojď! Co? Jo, dobrý. Tak to máme. Ono, musím být trošičku obezřetný. Rychle, kde mám náboje. Jo, potřebujeme náboje, kemfe. Náboje. Náboje máme. Naby to máme. A taky jsem objevil jedno mocný kouzlo. F5. Tram tarará. Takže ty, nebudu tady muset začínat asi jako dvakrát už. Pořádně, ale mám to vymletý. Takže budu F5kovat a budu safe, no, hold starý hry. Nice, co by teďka mělo být? Oni by tady frajeři taky měli střílet z oken. Takže kemfe, tohle ne. Au! Takže přeci jenom, jo. Kam jdete? 1, 2, 3. Ten je mrtvej. Ten je jaký mrtvej? Ten je mrtvej. A víc bych jí tam... No, jich tam jako psů, ty vole. Kolik? 79 ran, 80 životů. To je safe, to je pohoda. Umři. Ty vole. Jo, a tohle mě na tom pěkně štve občas. Napálíte to do nich? Ne, oni se prostě neumřou. Takže hold, jdeme číst. And the smoke of their torment goes up forever and ever. Poslouchejte slovo Boží. A přišel jsem a viděl jsem. Neboť oni tam stáli. Přesně tak, nepřišel. But a sword. Kde jste? And there was given to the beast mouth. Bacha na ty životy, hele, flašku jsem by. Jo, je to easy. Tak, rychle si přebíj, máme přebito. Co uděláme? Jdem dovnitř, ne? Tak, rychle. Nice, dáme další lahvička. Ty vole! Ten spí, na věky. Já si to naláduju v klidu, jen to nabíj. Další, zájemce, jo. Co je? Teď se napiju. A kurva. Ne! Vyčovk... Ky. Do prčice, já hořím. Co mám dělat? Co mám dělat, Kempe? Co máš dělat? Musíš zdrhnout. Zdrhni. Co dělat? Dobře, to tady nic není. Kempe? Jo, střecha. Dej to sem. Jako to polož. Dělej, strhej. Nahoru! Co je do prdel? Proto. No a dál? Kempe dál? Jo, tady. Pohoda. Pohoda tudy. Easy. Easy. A teď nesmíš. Teď si nesmíš rozbít. Au, ani nechtějte vědět, co se mně stalo. Já se opravdu z toho žebříku spadnu. A teď co? Ne. Já zkusím tady to. Jo, dobrý. Dobrý, máme lahvinku. Na bednu. Fajn. A kudy? Tudy. Tudy. Hop. Už jsem tam. Po žebříku, takhle. A vypadnout, jo. To ale vždycky bylo, já jsem se třeba tady zasek a říkal jsem si do prdele, teď to nejde, já se tam dostanu. Ono to přitom bylo takhle easy, jo. Jo. Hajzlové jedny. To jste nečekali, co? Au. Odkud to jde? Po toho bordelu. Hele, já tady ještě udělám i tu zásadní věc. Rychlý F5. No spíš pomalý na tu svou dobu. Protože já nevím, co mám dělat. Co mám dělat? Ne? No jasně, dobrý. Stará věc. To dobrý. Ano. Jo, jo. Na pohodu.
bacha na lidi, jo? Fajne. Prohledej bednu. Jo, to jsem se napil. Revolvery mám nabitý celkem. Tady tu asi nemůžu. No, dobrý. A kurva. Jo, tak jo, klidně můžete si přijít. Rychle to nabije marem na nich. Yes! Myslíte si, že na mě máte? Mě chrání slovo boží. Přímo do hlavy. Další? Ne? Tohle zavřu, aby nebyla zima. A hop, myslím si, že... Jo, do prdele, tady je brokáda, někdo má brokádu. Tak to bude špatný. Jo, aha, on je na voze. Tak jo. Výborný, tohle to mi vždycky pomáhalo, jo? Pod palbou se rychle přesunovat. Ať zlý kvěren, dej sem tu brokovnici. Já chci tu brokovnici. Jo, to je přesně slovo boží. Teď tady budu hlásat slovo dvoubarelový, slovo boží. Fajn, doufám, že mám brokovnici, no mám ho. Ne, jeden náboj pryč, do prčic, a nebudu padat, jako. Co, ne? Jak jsi ustal? A myslím si, že už... No jasně, končíme. Nevadí, mám jí, jo, mám jí. Počkej, nebo on jí zahazuje? Ne, máme. Dobrý. Prohledáme šuplíky, jde to? Jo, ale tady by to šlo. Ty to šlo, ne? Ne, to bylo židle. Do číče! Tyjo, zlatý grál. Nemáte nahoru brokový náboje? Sakra, fix. Nevadí, i za tohle to jsem vděčný. Jo, tady ten pán spí. To neotevřu. Ne, ty vole. Hajzle jeden, ty vole. Pojď, rychle. Rej, nabíjej to, psychopate jeden. Tady nic není. Opravdu nejsou brokový náboje. Přesně tak, košánku. Nevím, co teda říkáš, jo, ale já to tady pořádně vyčistím. Tohle semeniště hříchu. Jako za občanský války, přesně tak. Počkej, to si tady vyměním tenhle kvéry, ten se mi líbí. Ať mám opravdu stejný. No, to je pěkně rezatej, ale rychle se nabíjí. No, počkej, mám tě zabít, jo. Dobrý, ty vole, protože ono to vypadalo jako že ne. Ale to je asi spíš jako kvůli hanobení mrtvol, no, to je jako výblbý. To jsem vlastně nevěděl. Nebo spíš jsem na to zapomněl. Hele, Melesbran. Jo, vrhačka. Fajné. Dej sem ten revolver. Přepni to do toho. Nice. Je to nabitý? Tak už vím, už se mě to vrací. A takhle jsem relativně vždycky šetřil ty náboje. Tady nikdo na mě... Mám pro vás překvapení, zmrdí. No, asi to moc nepomohlo. Ty vole. Ještě, že tady jsou flašky s viskou. Je mrtvej? Jo, dobrý. Má esklame, no. Sakra. Pořádná přestřelka. Umři! Ne, už ho nemůžu hanobit. Mám poslední. Ty vole. Jo. Poslední rána kapitána. Ježišmarja, to je to město. No, krape, další video asi. Easy. Nebo ne? Jaký killer? Proč? Co, odkud mě berete? Ty hajzle.
Jo. Přesně takhle, jo. Přesně takhle, vy smetci. To bude přesně ono, tohle co bude pro můj styl hraní. Rychlo palba revolverem. A teda když budu fungovat. Pojď sem. Nice, no to je zrovna z blbý strany. To prčí, co on tam má. Kde seš? Já to riskuju. Do prdele. Jo, ale v pohodě. Show this town your true colors. You think you're better than me? We're two sides of the same coin, Ray. I'm glad you're finally here, because today is the last time you get in my way. And when they have finished their testimony, the beast that cometh up out of the abyss shall make war with them and overcome them. Přesně tak, je to chrám satanův. Dej sem flašku. Do prdele. No tak to teda jsem si opravdu moc nepomohl. Kempe, já musím trošičku přemýšlet. Přemýšlím a vůbec mě to nepřemýšluje, ty vole, co tady? Hele. Udělám přesně to, co jsem říkal. Ten momentum, ne, ten salon chceme zapálit. Takže my se taky nejdřív musíme, co tady, nic? My se taky musíme dostat sakra někam, kde ten, že jo? Třeba nějaký dynamit. Nic, tyjo, nevychází mi nic jiného, než prostě oddělat tyhle ty zmetky pekelný. Bohužel, tyjo, takže to udělám takhle. Musím zabít ty zmetky na balkóně. Což bude s tímhle tím doprčic. Klidu, kámo. Jo, to je první šmejt. Jo, easy. Ne, je tam ještě jeden. Ty jsou kopši. To prčic. Odkaď choděj, sakra. Tady. No, asi to chce holcou, bo je nablízko, ale pořádný. Ohohoho, co to bylo? Vůz! Vůz! Au! To prčic... Hey, gringo! Amigo! Hele, ten je plnej toho. Dynamitu. Zase mi nefungují query. Nevadí, to sem dej. Au! Chytni! Nice, dobrý. Dej sem whisky. To prčic! Odkud pálíš? Hoř, schoř si mrcho. Tady. Já ten už je mrtvej. Je vám teplo? Sakra, já potřebuju životy. Dej to sem. Skořte v pekle, bestie hnusný! Nepustím vás ven! Do prdele, takhle je, to je peklo. Fajn, asi... Musíme chodit k ní na blízko. Já mám tady škodnou v zádech. Vyřídíme. Ne, není, to se mě zdálo. Skoř v pekle. Aha, tak to nic. And there was given to the beast a mouth, saying great lies. Přesně. Opravdu? Myslíš si, tak pojď do mě. Seš naštvaný, že ti skořil bordel. Jo, to myslím si, že by neměl být žádný problém. Teď! Jdu. To snad není možný. Jo. Babylon the Great has fallen. Ty vole. For all nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication.
Today is the holy seventh day. You didn't want to come to the Lord, so he sent down upon you the fire and a heavenly sword. Take heed what I say, for if you won't listen, it shall be more tolerable for the land of Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for this town. The Lord has made me his right hand, his judge, his jury, and his executioner. So, Billy, beware, boy, for I bring the wrath of God. Jasný, přesně tak, přinesem tu vůli boží přímo tam, kam chceme, to znamená Billy mu do srdce a vůbec, ale na to se podíváme příště. Byl to docela maraton, alespoň pro mě. Já to teda pokusím se střílet tak, aby to bylo aspoň do těch 45 minut, protože to víte, nějaký to umírání sem, umírání tam, ale hlavně je, že máme na našem kanále takovou menší westernovou přestřelku i s relativně dobrým příběhem, u kterého nemusíme přemýšlet. Takže pokud se to líbilo, pokud do toho dál chcete jít se mnou, trochu hltat prach, aby vám smrděly prsty od střelního prachu, jinde než v Huntru, který v poslední době nahrávám taky, dejte like, dejte odběr, pojďte do toho se mnou, napište mi do komentářů, jestli jste to někdy hráli, nebo je to pro vás novinka, byť je to starý, jak jste mladý starý, to nevíte, to uvidíte. A tak nějak vůbec, takže mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně, já si jdu dát fajfku a u dalšího dílu z tohohle toho Call of Juarez zatím čau.